Tak, vážení přátelé, vážení kolegové, vážení kolemjdoucí, vážení turisté, vážení policisté, dneska je to naše shromáždění poněkud skromnější než obvykle, ale k tomu, proč tomu tak je, tak se určitě dostaneme. Takže, aby bylo jasno, jsme tady kvůli tomu, že si chceme připomenout 15 let od události, která v mnohem změnila vývoj nedávných dějin. Tou událostí byly teroristické útoky 11. září 2001 ve Spojených státech amerických. A jak už jsem říkal tady kolegovi do rádia, tak každým rokem, co se tady scházíme, tak je stále většímu množství lidí jasné, že to, co je prezentováno jako takzvaná oficiální verze, takže pravdivé není. No a my si tady dneska, asi relativně v krátkosti, ale pokusíme se přece jenom být úplní, připomeneme jednak všechno, co se změnilo za ten poslední rok, co se nového objevilo v tom, jak je tato událost prezentována, ale i se zamyslíme nad tím, co se změnilo za těch posledních 15 let, i nebo za těch vlastně už 7 let, dneska je to po 7., co v Praze připomínáme toto událost a co upozorňujeme na to, že to, co se zatím prezentuje v mainstreamových médiích, že je zkrátka jinak. Abych tady na úvod přečetl jeden krátký text, jehož autorem je Paul Craig Roberts, což je americký, dá se říct, politolog, teď už, nebo byl to kdysi poradce prezidenta Reagana a už dlouhou dobu publikuje informace o tom, jak je americká vláda, nejen tato, ale mnohé předchozí, vlastně většina předchozích. Co je to za zločinecký spolek? Nože, 15 roků průhledna lži o 11. září. S 11. září 2001 se pojí řada tzv. Spiklenských teorií. A jednou z nich je i vládní teorie o tom, jak hrstka Saudů přechytračila americký národní bezpečnostní stát. Když přemýšlíme o 11. září, je dobré oddělit názor expertů od zcela nepravděpodobných vysvětlení. K názorům expertů řadíme i názor cca 2600 stavebních inženýrů a nejvýznamnějších architektů seskupených do Sdružení architekti a inženýři pro pravdu o 11. září, kteří před časem zaslali Kongresu USA žádost o skutečné vyšetření případu. Dále je zde Sdružení hasičů pro pravdu o 11. září, je zde Sdružení pilotů pro pravdu o 11. září, jsou zde fyzikové a chemici, kteří analyzovali prach ze suti zřícených dvojčat a srovnávali jej s prachem, který vzniká při řízených demolicích a sledali nevyvratitelnou schodu. A jsou zde i někdejší vládní úředníci, kteří vyslovili názor, že kdyby 11. září proběhlo tak, jak líčí vláda, následovalo by okamžité a důsledné vyšetřování předmětné události, které v tomto případě ovšem nenásledovalo. Všechny tyto skupiny kvalifikovaných a zkušených odborníků tvrdí, že vládou vyprávěný oficiální příběh o 11. září je falešný. Architekti, inženýři a vědci uvádí, že takto vyprávěný příběh odporuje nejzákladnějším fyzikálním zákonům. Hasiči a údržbáři zvouča tvrdí, že uvnitř budov slyšeli celou řadu výbuchů, z nichž první vycházeli ze sklepních prostorů ještě předtím, než letadla do dvojčat narazila. A prý ještě nějakou okarkluce, no dobrá. Tedy, hasiči a údržbáři zvouča tvrdí, že uvnitř budov slyšeli celou řadu výbuchů, z nichž první vycházeli ze sklepních prostorů ještě předtím, než letadla do dvojčat narazila. Zkušení vojenští i civilní piloti pak mají za to, že manévry letadel při únosu na podruhy dvojčat
byly mimo schopnosti únosců. Spolupředseda a právní zástupce tzv. Komise pro 11. září sepsali společně knihu, ve které uvedli, že americká vláda komisi lhala a že tato komise byla de facto vytvořena proto, aby ve svých závěrech neuspěla. Takže shrnuto, důkazy oficiální příběh nepotvrzují. Tohle ovšem už dávno víme. Nevíme ovšem, kdo je za případ odpovědný. Nepřímé důkazy nicméně podporují podezření, že jde o neokonzervativce, jejichž už tehdy vysoké vládní úřady by jim akci pod falešnou vlajkou spáchat umožnili. Stejně jako by jim umožnilo odkládat či odklánět vyšetřování od správného směru minimálně do doby, než oficiální příběh bude takzvaně vytesán do kamene. Od Izraelců též víme, že lidé v izraelské vládě byli o útoku informováni předem, čím se mohlo stát, že to byli právě izraelští kameramani, kteří byli na místě a v pohotové akci, když letadla do dvojčat nalétávala. Listy vyjadřující neokonzervativní postoje už v roce 1990 volali po novém Pearl Harboru, kterým by USA zahájili válku za americkou hegemonii ve světě. S tím, že prvním cílem měl být Střední východ s přednostním pořadím pro Irák, Sýrii, Irán a Libii, a to okamžitě poté, co se záminka pro útok najde. Za čtvrt století, které jsem v washingtonských úřadovnách strávil, rozumím velmi dobře tomu, že kdyby se 11. září skutečně zběhlo tak, jak oficiální příběh uvádí, tak Bílý dům, kongres a média by spustila nekontrolovaný řev, žádající vysvětlení, jak se mohlo stát, že pár Arabů napálilo americký národní bezpečnostní systém. A všech 16 zpravodajských amerických agentur a spolu s nimi i zpravodajské agentury jejich vazalů z NATO by bylo na nohou. Ale namísto očekávaného poplachu odmítala vláda USA po dobu celého jednoho roku případ šetřit, což se prokázalo jako dostatečná doba k tomu, aby se důkazy zlikvidovaly. A tak bylo 11. září zužitkováno k válkám, které zničily 7 zemí a zabily miliony lidí, přivedly na svět miliony uprchlíků a dalo podnět ke vzniku amerického policejního státu, jenže mnohem větším nebezpečím pro svobodu a demokracii, než je muslimský terorismus. Tak, to bylo něco na úvod, takové úplné shrnutí. No a kdybych měl připomenout, co se stalo důležitého v té věci za poslední rok, tak to nejzajímavější bylo asi odtajnění takzvaných 28 stránek z té zprávy komise pro 11. září, tuším z amerického kongresu. A v těchto 28 stránkách se popisuje, jak speciální přístup měla FBI a další vyšetřovací orgány k Saudům, všeobecně. I to, jak byly vlastně několik letadel s představiteli Saudské Arábie, jak bylo umožněno těmto letadlům odletět hned po těch útocích. A když se to vezme kolem a kolem, tak se letos objevilo i několik zajímavých studií, řekněme, na to, jak je propojena nebo jakým způsobem spolupracují vlády Saudské Arábie a Izraele. A i když jsou to jakoby zároveň vlastně antagonistické režimy. Tak kde jsme to přestali? Přestali jsme u toho, že vychází čím dál tím více najevo, že na tom, co se stalo 11. září ve Spojených státech amerických, tak můžou mít, nebo mohli mít značný podíl i lidé ze Saudské Arábie a z Izraele. No, my tady nejsme úplně dneska u toho, abychom připomínali všechny podrobnosti, i když o spoustě věcí bude mluvit kolegyně Karásková, spíš bude o takový obecný přehled. No a
Jednou takovou malou vlaštovkou, která se objevila v mainstreamových médiích, byl článek na Novinkách. Před několika dny se objevil text, ve kterém se stručně popisuje právě to úsilí těch amerických architektů a inženýrů o to, aby se ty události z 11. září 2001 skutečně vysvětlily. No a ono se právě v těch Spojených státech amerických už každým rokem pořádají, dá se říct, už i vědecké konference na vysoké profesionální úrovni, kdy se scházejí lidé, kteří se právě tomuto tématu věnují podrobně. To samé se tam děje i tento víkend. Nicméně, jak víme, tak u nás v České televizi se to 11. září připomínalo tím, že pozvali architekta Boudníka a ten, pokud si dobře pamatuji, tak byl vlastně jedním z těch, kteří posuzovali pro tehdejšího nájemce těch budov Světového obchodního centra Larryho Silversteina, tak kteří posuzovali to, že tak poslední pokus. Snad nás ta technika. Snad nám to ještě chvíli vydrží. No. Ještě předtím, než Jana tam dolepí všechny své obrázky, tak bych připomenul jeden náš zážitek, který byl na jaře letošního roku, kdy Sdružení Sisyfos pořádalo v Akademii věd naproti Národnímu divadlu setkání s profesorem Františkem Valdem, kdy vysvětloval a na prezentaci ukazoval to, jak požáry, které vznikly v těch budovách, jak vedly vlastně k počátku pádu těch budov. No a to, co nebyl schopen vysvětlit, co tenkrát nevysvětlil ani onen Institut pro standardy a technologie, neboli zkráceně NIST, tak to je vůbec ta mechanika pádu těch budov, což je v současné době hlavní argument pro to, proč nevěřit té takzvané oficiální verzi. A je to i hlavní, řekněme, informace, kterou obsahuje nová kniha profesora Ivana Němce z Brněnského vysokého učení technického, ve které právě počítá, jak on, tak jeho další kolegové a studentka, jakým způsobem vlastně k tomu zhroucení došlo, jakým způsobem to působilo na konstrukci budov a proč vlastně, kdyby nebyly použité nějaké další látky, jako například výbušniny, jako například na místě objevený takzvaný nanotermit, tak proč by se jinak ty budovy zhroutily pouze do nějaké části, co znamená třetiny, poloviny a tak podobně. No, já bych možná teďka dal slovo Janě. Co myslíš? Protože jsi na tohle téma největší expert. Takže co se zajímavého stalo v tom pádrání po 11. září za poslední rok? Tak dobrý den, zdravím. Nevím, jestli jsem největší expert, rozhodně velkým expertem je i Milan Vidlák, který včera v debatním klubu, nebo prostě včera bylo zveřejněn debatní klub, kde se o události baví s Tondou Baudyšem. Je to na YouTube a je to na kanálu 22. Doporučuji. Myslím si, že se tam dopustil Tonda
pár drobných chybek, například, že ostatní budovy VTC přežily a byly zachovány, dosud stojí, to není pravda. Tady můžete právě vidět na některých z těch fotek, jak byly poškozeny i ty ostatní budovy. Je zajímavé, že těchto 7 budov VTC bylo poškozeno tak v tak strašném rozsahu, že musely být právě všechny strženy. Dokonce budova číslo 4, 2/3 prostě se takzvaně vypařily, nebylo tam vůbec nic až do přízemí, prostě to nikdo nechápe. Byly pryč, jako kdyby se prostě kdyby se vypařily. Takže jinak tam čekají spoustu zajímavých věcí. Samozřejmě oni dva byli taky, zažili to, co zažíváme my, že jsme dehonestovaní v médiích, například v Reflexu, že jsme vysmívaní, že jsme vlastně považovaní za paranoidní blázny. O Honzovi, o mně, o Petru Hájkovi se dokonce psal, je exdolšel články o tom. Přijel za mnou udělat rozhovor do tábora, nechtěl slyšet žádný argument, žádnou technickou věc a prostě měl úkol ze mě udělat blázna. Asi před 2 lety a jsem ráda, že jsem si to schovala, protože je to další důkaz toho, jak výborně funguje do dnešních dob to, co bylo, na co byly vyčleněny prostředky v Americe CIA a je to dodnes vlastně úžasná jejich jako strategie, protože tenkrát, když se zjistilo v roce 1967, že už více jak polovina veřejnosti nevěří oficiální verzi události, teda oficiální verzi a závěru Warrenovy komise o atentátu na Kennedyho, že to byla jedna odražená kulka a už si většina vlastně Američanů myslela něco jiného a i včetně novinářů, kteří o tom psali, tak vyšlo memo CIA, které bylo potom odtajněno v roce 82, jsou o tom napsané články, teď už je v češtině letos, myslím, na protiproudu vyšel a i v nějaký univerzitě americký se o tom, byla o tom napsaná i kniha, takzvaný ty falešní útoky v Americe a tam se o tom zmiňuje ten autor, že vlastně novináři a vlivné osoby měli za úkol dehonestovat a právě tím názvem konspirační teorie a prostě ty blázni konspirátoři nebo zastánci konspiračních teorií dehonestovat ty lidi. Dokonce to použila Česká televize tak ještě na úroveň, bych řekla, horším způsobem, myslím tak nějak před těmi 4-5 lety, kdy vlastně aby bylo zpravodajství vyváženo, tak tam dali i pár záběrů lidí, kteří jsou v tom hnutí za pravdou s 11. září. Tam jsou kromě těch hlavní díl, dělají ty architekti, inženýři, ale jsou tam mnoho, je tam mnoho i pozůstalých. A moderátorka ČT2 o nich mluvila 5x za sebou, řekla spiklenci. A já jsem si stěžovala přes radu ČT, kromě toho jsem si stěžovala, že ČT nepustí dodnes, nepustila velice závažnou informaci od bývalého šéfa NATO Wesleyho Clarka, který řekl, že hned 2 týdny po 11. září byl v Pentagonu, dozvěděl se, že bezdůvodně se má zaútočit na Irák a potom se za několik dní ještě dozvěděl, že je za úkol rozvrátit další země, což byla Libie, Sýrie, Somálsko, Súdán a nakonec se měl zaútočit na Irán. Bylo to naplánováno tenkrát do 5 let, aby to bylo uskutečněno. On obvinil projektanty z toho projektu pro nové americké století, že doufám, že mi nepomáčí teda ty papíry, že teď mě to vykolejo. Obvinil Cheneyho, Rumsfelda, Wolfowitze za to, že jsou to vlastně zrádci, že on nešel do armády, aby vlastně rozvracel Blízký východ, i když teda on byl zrovna jedním z těch, kdo rozhodli o bombardování Jugoslávie, takže on taky má na svědomí dost. No přesto toto řekl to v roce 2007, od té doby vlastně to můžeme vidět, že se to uskutečňuje, že
k tomu došlo. Libye, Sýrie. Mnoho lidí si to všímá. Luke Rutkowski z VR Change organizace, Leslieho Clarka, který je nyní v Obamově administrativě, tak se na to ptal, co tomu říká, že to, co tenkrát řekl, se plní. A Wesley Clark bylo vidět, že se málem rozbrečel, vůbec o tom nechtěl mluvit a prostě jenom tak beze slov vrtěl hlavou, šel pryč. Takže tohle je taky důležitá věc. No a já jsem v současné době, možná ještě dobíhá do 5 hodin, moje více než 4-hodinový pořád na svobodném vysílači. Dneska je repríza, abych se mohla přijet, takže včera byla premiéra, kde já jsem shrnula a řekla jsem nějaké podrobnosti o 4 základních alternativních teorií kolapsu věží, dvojčat a dalších budov. Je to ta nejznámější, ta nanotermitová, kdy měly být přeřezány nosníky jádra a potom i ten nanotermit podle architektů, inženýrů a hlavně Steve'a Jonesa a dalších chemiků, který dělali rozbor toho prachu, tak je to údajně nanotechnologicky zpracováno v nějaké vojenské laboratoři, aby to mělo co nejvyšší účinnost a oni tvrdí, že to umí rozprášit i vlastně beton a ty další věci na prach, který byl v řádech mikrometrů, což jsou miliontiny metrů, tisíciny milimetrů, dovedete si představit. Nikde v jiný vlastně demolice se nestalo, aby prach z těch demolic vystoupal až do stratosféry a viděli to i kosmonauti ze stanice Mir. To je opravdu něco, nad čím by se vědci měli pozastavit a začít zkoumat, jak je něco takového možné. Takže to byla jedna teorie, vlastně nejrozšířenější, ten nanotermit. Je vidět i tady na těch postrech, o ní něco mám, jsou tam fotky toho nanotermitu, těch zbytků nevyhořelých prachu a kovových kuliček, drobloučkých, tak úplně miliony jich tam bylo, který měli být jako výsledek toho, těch výbuchů a toho řezání. Jsou ale jiné teorie, když si tady zhruba, já jsem dneska šla na nádrží v Táboře a potkala jsem jednu paní, která nesla vyhodit tu krabici, tak jsem jí hned řekla, jestli by mi ji nedala a ve vlaku jsem si tam namalovala něco dole. To je asi tak, když si představíme jednu z věží těch dvojčat, byla by trochu hubenější anebo trochu vyšší. Takže vidíte, byly to budovy 400 metrů vysoký, skoro půl kilometru a ta hromada, která zbyla, tak je naznačena červeně dole, byly to asi 3 patra a okolo stálo ještě jako to ty vnější sloupy, taková kostra, jestli si pamatujete, vypadalo to jak nějaká babylonská věž, hodně to bylo tenkrát v novinách, tak to bylo asi, nejme tomu, ještě o několik patrů výš, ale podívejte se dolů, tam byly nařezaný nebo nalámaný některý ty nosníky jádra, obrovsky masivní, některý měli 1,30 m na 50 cm 6-palcová ocel a zbytek těch 40 asi kilometrů z těch dvou věží, čili 20 km v jedný, 47 sloupů v každé budově, navíc 198 výtahů, prostě na fotkách z toho dne odpoledne anebo na fotkách prostě z těch prvních dnů je vidět takhle malá hromádka tam zbyla a pozastavuji se nad tím a mnoho vlastně těch lidí, kteří se tím zabývají, těch vědců, kteří to zkoumají, jak je možný, že vlastně centrum těch budov bylo rozprášeno na tak jemný prach a nezbylo tam skoro nic, nezbyly tam údajně vůbec WC mísy, které jsou velice, ten materiál by měl vydržet, nezbyly tam právě většina těch centrálních nosníků jádra, podlahy, ty spojnice pod podlahama železní a tak dále. No a díky tomu, že ne všichni věří, že by nanotermit měl takovou razanci, dokonce někdo údajně říká, že v oceli to musí být 6000 metrů za sekundu, rychlost šíření vzduchu musí být teda explozivum, který překoná svoji razancí tuto rychlost zvuku v tom materiálu, tak musí mít, aby to rozprášilo. No a oni tvrdí, že ten nanotermit
to nemá, nevím, to já nemůžu posoudit, já nevím, jestli to někdo může měřit, když je to vojenský materiál, ale oni tvrdí, že musel být něčemu prostě ještě jinému. Takže že mohly být třeba naříznutý, což vypadá, že tam je na jedné fotce úžasně vidět jeden ten uříznutý nosník centrální, ale že ještě musel být použitý něco jiného. Čili další teorie jsou, jedna je, profesorka Judy Wood tvrdí, že byly použitý zbraně, takzvaný Direct Energy Weapons, které se plánovaly pro, nebo jsou připravený podle ní v tom Star Wars projektu. Je fakt, že i Žirinovský mluvil, že tyto zbraně, které umí vygumovat celý údajně město, že mají i Rusové, no nevím. Takže ona tvrdí toto, že byly nějaký, já nevím, laserový nebo prostě takový elektromagnetický speciální zbraně, které umějí molekulární disociaci. Ona se spojila s Johnem Hutchinsonem, který ty pokusy dělal, a opravdu on doma i zařízením, který neměl moc velký příkon energetický, rádiovýma a elektromagnetickýma vlnama, dělá různý jevy. Mimo jiný studený oheň, levitaci malých předmětů, a dělá tam i to, že úplně rozrušený byly kovy a že byly i zalitý, třeba nežít se do hliníku. Prostě to jsou takové pokusy, to nebudu tady rozebírat. Další teorie dvě jsou nukleární demolice. Dmitrij Kalezov tvrdí, že byly pod věžemi připraveny už v době stavby. On je nukleární expert, bývalý ruský, který žije v Bangkoku. Já jsem se s ním několik měsíců psal někdy v roce 2010 a on byl pak taky ve vězení a pomáhal i z vězení, když byl zrovna on na svobodě Viktoru Boutovi, který tam vlastně byl vylákán taky do Bangkoku a je teď v Americe, a podle Kalezova je důvodem to, že věděl, že oni si myslí, že mohl vědět jako obchodník se zbraněmi o prostě kšeftech s jadernými hlavicemi z Ukrajiny a s údajně potopený ponorky Kursk, což je Kalezovova teorie, že některý z nich byly ukradeni a že i ta raketa Granit byla napalená do Pentagonu. Ona opravdu, ta díra vstupu i výstupu byla asi na vstupu asi 6 metrů a na výstupu asi 3 metrová. Takže a raketa žádná, ani letadlo tam prostě první dnech samozřejmě. Ani na fotkách není vidět, co by tam bylo, a první zprávy byly, že tam nebyly nalezeny těla, a očitá svědkyně, která vyšla ještě než ta část budovy spadla k zemi, tak byla zraněna, měla tam svoje malé dítě a miminko, a vyšla, byly zraněny oba, to dítě dostalo pak odškodnění od vlády, takže ona tvrdí, že prošla, že tam žádné letadlo nebylo. Když se soudila, tak jí dali za soudce bratrance Bushe, Volkra, a soudce jí napařil pokutu za pohrdání a výsměch soudu, a v tu chvíli se k ní připojili i piloti, dali tam nějaké svoje důkazy, že oni taky mají důkazy, jak to sledovali lety a ty transportéry, a to jak u letadel, který měli nalítnout do věží, tak i vlastně ohledně toho Pentagonu jsou, to je zase úplně jasný, že tam nebyly, že tam nenalítlo. Že tam nenalítlo linkové letadlo, tam byl strmý takový zákrut a úplně vražený vlastně do té budovy, skoro v přízemí. Měli ještě po cestě být poraženi sloupy veřejného osvětlení, pak se z fotek zjistí, že ty jsou uříznutý všechny čtyři, nebo kolik jich spadlo, těsně nad zemí, a že taxikář, očitý svědek, možná tady někde na fotkách, který měl rozbitý sklo taxíku, ale ani nemá škrábnutou kapotu a dodnes ten taxík má schovaný, tak když s ním pak natáčeli, tak on začal úplně zmatkovat, řekl, prosím vás, vypněte kameru, když mu řekli ty, co to tam prostě šli natočit, a řekli mu, že všichni svědkové, s kterýma mluvili, tvrdili, že letadlo letělo jinou dráhou, než je ta oficiálně o něco dál vlastně kolem benzínky z druhé strany a tak dále, že by oni nemohli ty policisti vidět, kteří svědčili, tak on vlastně ho došlo, že se to jako provaluje, tak řekl, ať vypnou kameru, a oni je položili na zadní sedadlo, je tam natočený, a říká, ano, jel jsem v tom kavra, požádal mě mocný muž, já jsem jenom malej, jako, no, takže jestli někdo chce jako slyšet,
že by někdo za ty roky musel promluvit z těch, kteří jako o tom věděli, tak on je jedním z nich, ale samozřejmě on promluví, ale do ČT, do CNN, do Reuters, do BBC se nedostane, protože všechny tyhle média cenzurují celých 15 let vlastně všechny tyhle pochybnosti, všechny tyhle závěry. Mnoha expertů, demoličních expertů, Dany Jovenko už je po smrti, ale ten jasně řekl, když viděl pád budovy 7, že není možný, aby to bylo něco jiného než řízená demolice. Zatímco v Sisyfu pan profesor Wald, který ho pozvali i do 90. do televize, tak vlastně tam nám řekl, že tím teplem nějak se narušila v podstatě malým kancelářským požárem. Koukněte se tady, na jednom z těch postrů je vidět, jak hořely třeba 8 hodin budovy ve světě s tou samou konstrukcí a vůbec nespadly, byly opravený, stojí a vlastně ta věž, ta 47-metrová budova číslo 7 hořela malinko, vlastně to tam vidět v nějakých patrech kancelářský požár a přesto prostě spadla během 6,5 vteřiny, když to vidíte na záznamu takhle, prostě úplně jak když se jede vítán pod zem, v podstatě rychlosti volného pádu. No a pan Wald byl pozvaný na oficiální prezentaci tý NIST, tam prostě zpřátelený asi pracoviště, nebo jako o tom mi psal poprvé, my jsme si psali maily, no a že on mi sám řekl, že těžko mi něco řekne k dvojčatům, že se zabýval jako vlastně tou požární zprávu jenom o té sedmičce, zatímco dneska už je považováme za odborníka i na ty dvojčata a berou ho do televize. Přitom odborníkem na dvojčata je spíš docent Ivan Němec z VUT Brno, který ho tam nikdy prostě nepozvali. No a pan profesor Wald nám řekl něco, z čehož se teda hodně lidí tam skoro začalo smát, že povolili šrouby číslo 8, nebo 18 mm šrouby, nebo tam já nevím, kolik jich mělo být v jednom malém bodě, no a to, že způsobilo ten pád. Sama NIST měla model, kde uvažovali, že by opravdu ten jeden nějaký špatně navržený nosník začal. Přijměte si, už kolem nás jede po třetí postřikovací vůz, je zajímavý, ale asi je vedro, asi to dělají každý den. Tak vlastně tomu se dost lidí jako zasmálo, že pak byla ještě nějaká konference v Británii, říkali, že v Británii by se to nemohlo stát, protože tam ty šrouby se používají tlustší. No. Tak já nevím, kdo tomuhle může věřit, nebo kdo může věřit tomu, já si dávám ruku asi blbě, že to slyším jinak. Kdo může věřit tomu, že to, co bylo vidět jako po nárazu těch letadel, obří rudá koule údajně leteckého benzínu, jsou na to taky různý názory, takže že našli pas jednoho z těch unosců na ulici Manhattanu, no. Tak normální člověk si myslím, že s normálním IQ si o tom myslí svý. To samý Boudník. Já ho podezříval, že v tom svém románu, kde použil nějaký jako údaje pravdivé jako z těch dní, že už to přehnal, že to vymýšlí, že viděl někde na střeše těch budov okolo ruce letušky v poutech. No, dovedete si představit, že při tomhle, jako, co jsme viděli, ulítly někam ruce letušky v poutech a spadly na jako okolní budovu. Podle mě, já si myslím, že si to vymyslelo, ono to tenkrát opravdu bylo v novinách. Pan Wald se tam vyjadřoval i k těm motorům, jak to, že se nenašly v troskách černé skříňky a motory ve dvojčatech, motory těch šestitunový motory, těch dvou letadel, čili byly by tam čtyři motory, jestli jich nemám víc, čtyři asi. Ale on říkal, no nějaký ležej na tom jako skladiště nějakým a že jsou tam uchovaný. No a pak když potom pátráte, tak ty neměly být, samozřejmě ty nebyly v troskách, ale ty byly, já vím o jednom jenom, teda byl nalezený na ulici a ležel tam na chodníku, chodník nebyl poškozený, nad ním je střížka, jako kudy tam spad teda. A víte, co má pod sebou? Jakože při letu zachytil cedulku té ulice, kde spát, takže je tam cedulka s nápisem té ulice. No, tak já nevím zase, co to je. Nebo poslední letadlo v tom Shanksville, tam je taková ohřelá díra, když tam přijeli ty záchranáři,
tak pokrčili takhle ramenama a řekli, že tam nemají práci, že tam nic není. Ovšem našel se tam ohřelý pas u nosce s nějakým takovým arabským šátkem. Tak to taky, že co to je, a když vysvětlovali, proč nenašli jako to letadlo, tak údajně tam byl nějaký snad důl a měkká hlína nad ním, že se zapíchlo pod zem. Nebo prostě opravdu takovýhle zprávy jako o tom šly. No, tak to jsou ty teorie. Kalezov tvrdil, jo, to je ještě zajímavá věc. Kalezov tvrdil, že tam byly teda ty podzemní jaderní výbuchy pod těma věžema. Je pravda, nevím, jestli to vyslovil až potom, tu teorii svou, že tam byly nalezeny obrovské takové kaverny v žule, takové díry, které pak zdržely výstavu té Freedom Tower asi o 2 roky, že to museli zalejit betonem a jako kdyby předtím nevěděli, že tam byly, když už tam stavba vlastně předtím probíhala těch věží. Tak to je zajímavý. A další zajímavá věc, že opravdu se dělaly tyhle pokusy s jako prostorama podzemí, aby se pro mírový účely dokonce chtěli tím prohloubit panamský průplav. Tak v kanadském filmu z roku 2000, který zmizel z YouTube potom, co já jsem na něj dala odkaz na americký fórum těch lidí z toho hnutí, tak si představte, že tam v tom filmu, kanadský film z roku 2000, bylo, co by se stalo, kdyby tenhle ten podzemní jaderný výbuch byl právě pod dvojčatama. No a byl tam snímek, byla tam sice velká hromada hlíny, to bylo jako navíc, ale byl tam snímek přes tu řeku, nebo přes ten záliv, a kolem těch budov byl přesně stejný pyroklastický oblak, jako potom se stal. No a tohle teda je něco. Ono, jak to zmizelo, tak to stihnul jeden člověk tam nahrát, takže on to ještě vystřih a někde to je taky na YouTube. Když to vidíte, tak byste to zaměnili za jednu z fotek 111. září a to je teda taky hrozně jako zvláštní taková podobnost. No a poslední, řekla bych tak nejnovější teorie, kterou zastávají Veterans Today a Jim Fetzer, je takzvaný mini nukes. On tvrdí, že jsou, zase má tam nějaký 3 experty, který o tom tam mluví pro článek, že tam jsou, že jsou v současné době už tak pokročilý ty malé nukleární bomby, že se dají směrovat a že mají dost malou radiaci, a která se rozplyne do 3 dnů. A je pravda, že tam dokonce oficiální laboratoř naměřila radioaktivní prvky v tom prachu, barium, strontium, nepamatuju si ty, ale byly poměrně dost vyšší. Je fakt, že už zemřeli možná tisíce lidí, kteří tam byli v těch prvních dnech, někteří na rakovinu právě, která je dost typická po záření nebo po té radiaci, tak to je taky divný, že by to napovídalo. A hlavně, prosím vás, mohl by se někdo chytit to, co letí, a hlavně pod budovou číslo 6, což je i v té oficiální zprávě, bylo nalezený tritium, což taky by, že vlastně se ukazuje po jaderných výbuchách, by mohlo být, a budova číslo 6, dokonce na expoze budovy číslo 6, k ní došlo ještě, než ty věže spadly, protože na těch fotkách není ještě nic na ulici, tam ten prach není. Takže to je taky divný, že vlastně nebyly se synchronizovaný pravděpodobně ty expoze, že spadla, teda že vybuchla ještě dřív, než ty dvojčata spadly, ale v okamžiku, když padaly, tak můžete vidět, jak centrum té budovy, úplně jako, dá se říct, jak vyžraný až jako do přízemí, možná do suterénu. A úplně stejné fotky byly u Oklahoma City Building a taky jsou o tom, dokonce to dostal mě ten samý člověk, vyšetřovatel, na starost vyšetřit obě Oklahoma City i tu budovu číslo 6, tak je to takový jako zajímavý. No a tak tyhle tvrdí, že to museli být, že tak nájemný prach nanotermit neumí, no tak to je poslední teorie, o které jsem tam mluvila. Když tak si to poslechněte, jestli budete mít trpělivost, je to přes 4 hodiny, o tom mluvím, někdy se tam opakuju, protože čas byla živě, čas byla později. Mluvím tam i o těch okolnostech, i o našich politicích, se kterými jsem mluvila, co si kdo myslí, tak většina neví, nebo dělá, že neví, jakože jsou jako vážní pochybnosti a že by se přikláněli k tomu, že to bylo jinak. Okamura si myslí, že to byly Saudové, jinak si myslím, mluvila jsem Petr Fiala, ODS, měli u nás předvolební meeting, byl tam pak i Černoch, Lidinský, Konvička, vždycky tenhle dotaz jednak na toho Clarka, jednak na 11. září padne, ale
prostě oni jsou tak jako proamerický, možná, že by se radši mýlili s Amerikou, než poznali pravdu s Ruskem, nebo jak se to říká, že někteří lidi v té Americe, jo, to je zajímavý, měla jsem, bohužel to v archivu není, jenom nějaký jeden díl asi tam. Měla jsem 6 pořadů před 2 lety na Svobodném vysílači o psychologických obranách EGA, protože psychologové taky se připojili někteří k tomu hnutí o 11. září architektů a natočili spolu s nimi film a je tam asi 20 minut jejich úvah a jedna z nich, psycholožka Fran Schur, která je taky aktivistkou, tak napsala knihu, snad brzo vyjde, a ty jednotlivé kapitoly, asi přes 20 kapitol každý měsíc publikovala během asi 2,5 let na jejich webu a já jsem z toho dělala vždycky pořad pro Svobodný vysílač. A jsou tam právě, ona říká, že zvlášť Američani nemůžou přijmout i od vědců vlastně mnozí, nebo možná skoro většina tu pravdu, protože mají tak silný obrany ega, že jako uvěří tomu, že část jejich vlády spolupracovala na takhle strašném zločinu proti vlastním lidem je jako neúnosní, že by se prostě zhroutily a proto jako ty obrany ega jim to neumožňují. Ale zase někteří jsou takový, že jako i když si řeknou, tak i když jako jo, tak vlastně, že v podstatě je to nějaký to do budoucna přínos pro tu zemi, že jako dovedou i být takovýhle, že tak jako cynicky, no, tak ona tam taky píše o svých osobních zkušenostech z rozhovoru s lidmi, já mám taky bohaté zkušenosti za těch 8 let a včetně mý rodiny, kdy jsem byla úplně v šoku, že třeba možná i někdo z příbuzenstva zpochybňuje, že ty fotky, které jako já tady všude dávám, že jsou, jestli nejsou třeba prostě upravený, ale to jsou všechny fotky FEMA nebo prostě NIST a těch oficiálních míst. Můj synovec je architekt a když jsem mu říkal docentu Němcovi, že co tomu říká ty jeho publikace toho týmu z VUT Brno, tak on taky nějak asi nechce moc jako věřit tomu a to, jo, že prostě no jo, tyhle teoretici jako takže vidím, že i někteří třeba absolventi ČVUT nebo VUT Brno samotného, tak jsem ptají, že to prostě neberou ani ty studenti třeba všichni jako vážně, no, to je teda zajímavý. Tak jo, já asi teda skončím, hodně toho je smutný, že zaplatili svým životem některý lidi to, že věděli a že chtěli o tom svědčit a už na tom kontě taky hodně takzvaných sebevražd nebo takových divných a jedna je jako jedna z nejhorších takových viditelných, kdy o tom mluvil i Milan Vidlák, že bývalý pilot, který byl taky zapojen v tom Irán Contras, lítal Phil Marshall, tak napsal knížku Zapojení Saudů před pár lety a potom psal další knihu zase o 11. září o tom pozadí, tajných služeb a tak a on takzvaně spáchal sebevraždu se svými 2 dětmi a se psem. Pak teda šerif zjistil, že byl otevřený zadní vchod, který on nepoužíval a i ten šerif místní asi jako je jistý, že to byla ta černá operace, že prostě byl zavražděný. Tak zatím končím, no. Tak děkuju. Když to takhle posloucháte, tak to zní trochu chaoticky. Ona je to s tím pátráním po tom, co se stalo toho 11. září 2001, tak, že ono je v tom stovky, možná tisíce detailů. Stovky a tisíce relativně malých věcí, ale když znova a znova posté, podvousté, popětisté přicházíte na to, že někde u něčeho, co podniká nebo podnikala americká vláda, americká média, armáda, tak že se jedná o nějaký zločin, o nějaký podvod. Když posté, popětisté vidíte, že média lžou, že když posté po pětisté se potkáte s tím, že ti lidé, kteří jsou v nějakých oficiálních funkcích, a to jak v té Americe, tak my samozřejmě máme zkušenost z politiky a z médií tady od nás,
takže nechtějí slyšet pravdu, že reagují, řekněme, odmítavě, vůbec se o tom tématu nechtějí bavit, když někomu začne takhle vysvětlovat z těch institucí, že zkrátka americká vláda a americká média celou dobu o něčem takhle lžou, tak když to vidíte už po mnohokráté, tak zkrátka to musíte přijmout jako fakt. Já nevím o žádné statistice, která by dělala výzkum o tom, jakoby u nás, o tom, kolik lidí věří jaké verzi, respektive kolik lidí důvěřujete oficiální americké verzi. V Americe je to prý tak, se to postupně přelévá do toho, že je to už přes nějakých 50-60% už nevěří tomu. A když se podíváme na ty akce, které jsme tady dělali před těmi 4, 5, 6 lety, tak jsme se to snažili udělat co největší, investovali jsme do toho spoustu času, energie, peněz. Podílelo se na té akci hodně lidí, dělali jsme tady koncerty. Teďka už to neděláme, protože jsme jaksi dospěli k závěru, že z toho množství lidí, které to téma jaksi samo o sobě zajímá, tak už mají vlastně všichni možnost se dopracovat k pravdě velmi, velmi blízko. Už i u nás vyšly desítky knih, je i do češtiny přeložených spousta videodokumentů, kde je spousta detailů o tom, co na té oficiální verzi není pravdivého. Letos se nám povedlo přeložit dokument s výpověďmi hasičů, kteří právě mluví o té spoustě explozí, které provázely vlastně ten ještě požár těch budov toho obchodního centra. Co je určitě důležité, je třeba dokument od pilotů a pak samozřejmě ty dokumenty od těch fyziků a architektů. Tohle všechno je možné zjistit a najít na internetu už dlouhá léta. No a my se takhle můžeme zpětně podívat, co se vlastně za těch 15 let stalo, jakým způsobem se ten svět změnil. Já jsem dneska shodou okolností slyšel v rádiu takový krátký úryvek rozhovoru, už ani nevím s kým, to jsem nějak nestihl, ale už jsem si vzpomněl, myslím, že to byl Bohumil Pečinka, ale to je jedno, prostě nějaký z těch českých novinářů a mluvil o tom, jak vlastně Al-Káida byla vytvořena už v těch 80. letech, kdy byla kdy vlastně ti afgánští mudžahedíni byli společně tedy s Usámou bin Ládinem, jak byli podporováni Spojenými státy americkými, aby bojovali proti Sovětům v Afghánistánu. No a dnes se o tom jaksi mluvilo na radiožurnálu, na Českém rozhlase, no ale před těmi 5-6 lety to byla informace, která nikde nezaznívala. A tak teprve postupem let, kdy i tato informace byla v těch nezávislých médiích velmi mnohokrát opakována, tak se to vlastně už dostalo do mainstreamu. A dneska už je v podstatě oficiálně jasný ten příběh té Al-Káidy, kdy to začalo v tom Afghánistánu, potom se ti samí přesunuli do Kosova, do Albánie, do Bosny a rozjela se tam válka v Jugoslávii. Pak se ti samí postupně přesunuli do Iráku, Sýrie, postupně Libie.
až tedy k dnešnímu islámskému státu a k dnešním problémům s migrací, který teda my naštěstí zatím příliš nemáme, ale se kterou už mají velké zkušenosti ve všech západních zemích, nebo jižních, jihoevropských. No a i tohleto všechno vlastně bylo odstartováno tím, co se stalo toho 11. září 2001. Co znamená, jak potom hned následovaly války v Afghánistánu a následně v Iráku. Války, které vlastně doteď nejsou nějak vyhrané, pokud by se vůbec nějak vyhrádaly, a ze kterých vlastně nevzniklo nic jiného než obrovské zisky pro především americké zbrojní korporace. Jak tady Jana mluvila o spoustě nebo o několika různých teoriích, tak ono ty teorie právě vznikají proto, že ta oficiální místa přistupují k tomu vyšetřování nebo k obnovení vyšetřování velmi odmítavě. Ale i když je tady více teorií, tak přece jenom těch důkazů je dost. Důkazů je dost na to, abychom věděli, že současná i tehdejší americká vláda, že to je parta zločinců, že i Severoatlantická aliance, která se postupně přidala k těm válečným akcím v Afghánistánu a v Iráku, že protože jaksi i z toho NATO zaznívají nebo zaznívaly ještě dříve jaksi ty argumenty, které brali 11. září jako důvod pro zahájení válek. Stejně tak jsou do těchto zločinů zapojena všechna mainstreamová média. A takže teďka už se nám ta situace s tím odkrýváním pravdy o 11. září blíží k takové zvláštní otázce, která se týká tří osob, to konkrétně Edwarda Snowdena, Juliana Assange a Vladimíra Putina. To jsou všechno lidé, kteří... Já si dám pauzičku. Tito tři lidé... Nebo minimálně takhle. Ti první dva, co znamená Edward Snowden a Julian Assange, když byli dotazováni na to, co si myslí o tom 11. září, tak rozhodně se nepřipojili k těm, jakoby nějak znatelně nepřipojili k těm, kdo tvrdí už mnoho let, že se to všechno stalo nějak jinak. Že ty budovy byly odstřeleny, a tak dále. Těžko říct proč. A stejně tak ještě stále visí ve vzduchu otázka, proč současné Rusko nevyužívá ty znalosti o tom 11. září, o tom, co všechno je tam jinak. Proč to nepoužívá a nezdůrazňuje prostřednictvím svých politiků, prostřednictvím svých médií. Těžko říct. To je zřejmě něco, na co si ještě budeme muset nějakých pár let počkat. Nicméně, myslím si, že teďka po těch 15 letech je už celému světu naprosto jasné, že ten obraz Spojených států amerických, jakožto země demokratické, jakožto země svobodné, vyspělé, bohaté, jakožto té země, která chce chránit svobodu, bezpečí a demokracii po celém světě, že tomu už dneska
prakticky nikdo nevěří. Že to nevěří ani americký prezident, když o tom mluví. No, my se tu pravděpodobně sejdeme opět za rok. Opět pravděpodobně v nějakém takovém to malém počtu, protože ono to 11. září není příliš důvodů pro to, aby to lidi u nás nějak zajímalo. Ono je jasné, že většina lidí se zabývá, nebo respektive má svoji kapacitu přemýšlení pouze na to, aby řešili peníze, co znamená práce, obživu, zábavu, anebo rodinu. A většinou ani nepřemýšlí o politice zdejší, natož aby přemýšleli o tom, co se děje různě jinde ve světě, natož aby přemýšleli o tom, jak moc v čem Česká televize a mainstreamová média lžou. To, že o tom většina lidí nepřemýšlí, vidíme i na volebních výsledcích a obávám se, že ani v nejbližších letech se to nějak zvlášť nezmění. Nicméně můžeme pozorovat, že ta pravda nebo minimálně znalost o lži a nejen o 11. září prosakuje do vědomí stále většího množství lidí a je to vidět každým dalším rokem. No, chceš ještě něco dodat? Něco zajímavého tak jsem s tím. Tak já jsem smutná, že jsem zjistila, že ty nejlepší drahé fotky, které jsem se nechala udělat a teď budu v táboře táborské slavnosti, kde přijíždí tisíce lidí, já jsem si tam chtěla udělat taky stánek, takže někdo asi sebral, no, nebo někam odlítli, nebo máš je. To už jsem si říkala, že policisté tady určitě viděli, kam mi to odlítlo. Tak to jsem ráda. Chtěla jsem jen říct, že jsem asi nedořekla, aspoň myslím, jak mi odpověděl generální ředitel ČT Petr Dvořák na ty, že nazývají pozůstalí a odborníky z toho hnutí slovem spiklenci. Přišla jsem si, jak v době už toho, že se plní to, co řekl Orwell. Představte si, že on mi odepsal, nebo tý radě ČT odepsal jako vysvětlení, že to slovo konspiraci má stejný slovní základ jako spiknutí, spiklenec. Takže je to mediální zkratka, proč oni to takhle používají. No, já jsem teda odpověděla, že s tím dosti nesouhlasím, že mi to přijde, jako kdyby kriminalisty nazvali kriminálníky a že v podstatě je to to samý. No a na to už mi teda neodpověděl a stalo se to, že potom na Honzovu a další ty velké stížnosti, které podepsalo mnoho lidí, to bylo taková kompilace toho, co všechno se cenzuruje v televizi, tak už odpovídal Šámal. Už nikdy Dvořák nechtěl asi to nějak vysvětlovat, anebo jestli mu to zadal, že to bylo velice rozsáhlý. My jsme nebyli spokojeni s tím, že rada nám vůbec nepomohla vlastně řešit to závažný téma. Já jsem tenkrát třeba slova toho Wesleyho Clarka vytiskla, ty nejzávažnější, z toho jeho projevu a dala jsem to všem radním ČT na stůl. Jezdila jsem z tábora na ty rady ČT, na ty porady jejich, na ty schůze. A bylo to úplně k ničemu, prostě vidět, jak to je. No. Takže tohle jsem vlastně nedořekla. Jinak taky, jak se různě mluvím, snažím se ptát na to i politiku, tak velice pozitivně jsem ocenila před několika lety, já jsem napsala dopis na prezidentskou kancelář, na víc těch adres. Tenkrát to bylo kvůli Sýrii, protože vím, že byl záznam o tom, jak vlastně ty rebelové vystřelili ten... Sami si to tenkrát zveřejnili, ten
plyn, jak zemřelo tolik dětí a v Sýrii a bylo to zase dávané, že to udělal Bašar Asad, tak já jsem tenkrát napsala na prezidentskou kancelář a zmínila jsem se tam i o tom, co studuju a i o tom Wesley Clarkové další věci. A protože se mnou studoval v paralelce Hynek Kmoníček na Gimplu, tak jsem si myslela, jestli to není tenhle Hynek Kmoníček, i když jsem teda podobu až tak neviděla, tak jsem ho pak i k tomu napsala Kmoníčkovi, jestli ne, studoval na Botičský a něco jako, že by ho chtěl vidět. A on mě pozval potom na hrad, tak jsem s ním asi půl hodiny mluvila a právě jsem se ho ptala taky na 11. září, co on si o tom myslí. No a on mi řekl, že ví, že těžko vlítnul Boeing s rozpětím 40 skoro metrů do 6-metrové díry v Pentagonu, takže já doufám, že i pan prezident, jestliže Hynek Kmoníček jeho poradce a ví o tom, že vlastně 11. září bylo jinak, než se nám prezentuje, takže i pan Zeman, pan prezident Zeman je v obraze, no, doufám. Rozhodně Hynek Kmoníček je diplomat a nikde tyhle svý názory nezveřejňuje na rozdíl od nás, který teda lezem se svou kůží na veřejnost a schytáváme si to, že jsme blázni. Já bych o tom mohla mluvit strašně dlouho o všem možném. Mnoho jsem toho ani v tom 4 a 4 hodinovém pořadu neřekla, takže určitě budu mít nějaké ještě pokračování. Napadlo mě založit opravdu nějaký třeba výzkumný ústav nebo spíš nějaký archiv těchto věcí, protože je toho tolik. Jedna paní zemřela, Američanka, která měla za těch 15 let, ona to začala studovat i hned a měla několik terabajtů v počítačích a právě nevím, co s tím teďko, jestli ta dcera to někomu nechá, protože to bylo úžasné, co ona všechno tam měla a kolik toho je. To opravdu by byl nějaký úplný. Na to potřeba prostě obrovský archiv a někdo by se tím mohl zabývat a právě dávat celosvětový vědecký společnosti na jako zakázku, otázky, kterou by mohly zodpovídat. Je vidět, že ty vědci se mezi sebou taky neshodnou. Já mám takovou touhu, založila jsem si i platím si zatím nefunkční web Voice for America. Takže říkala jsem si, že kdysi, když jsme tady měli prostě totalitu, tak my jsme poslouchali, že jo, aby jsme věděli víc hlas Ameriky a oni by teď potřebovali, protože sice je tam svoboda slova, ale s médiama to mají podobně jako u nás, je tam cenzura, takže i oni by potřebovali nějaký vlastně hlas pro Ameriku a že by se tam mohli dávat takový úplně stručný, lidi mladá generace už nevydrží číst další článek, sledovat nějaký, to tam vidíme ty Američani, že když je něco díl než hodina, že to teda ne, na to koukat ani ty zájemci nebudou, tak nějaký virální klipy na téma prostě těchto důkazů. No zatím, asi už úplně možná. Tak děkuju. Já myslím, že nám to bude pro letošek stačit, aby jsme jaksi udělali zadost naší tradici. Těžko říct, jestli tohleto téma, jestli se vůbec někdy dozvíme pravdu. Jsem teďka před pár dny někde zahlídl, že snad nějaké informace o vyšetřování případu vraždy Kennedyho JFK, tak že vlastně jsou utajeny na dalších 70 let, když se normálně mají odtajnit po 50 letech. Takže je možný, že s tím 11. zářím to dopadne také tak. No tak pojď sem, pojď rovnou. Tak to je zajímavá zpráva, to jsem vůbec netušila. Já si píšu taky s různýma jednak zastáncema, nebo těma hlavníma představitele těch konspiračních teorií, čili jsem si psala s Judy Woods, Kalezovem a právě si na Facebooku
někdy píšu s Jimem Fetzerem a ten právě napsal, to je jeden z emeritní profesor, teď nevím, jaký univerzity, on se hodně zabývá teda false flag operacemi a právě jeho jedno z nejstěžejnějších jako studijních těch témat je JFK, assassination, a napsal na to knihy. A právě to, že se tam objevily asi důkazy a i Jacqueline měla namluvit něco, co mělo být právě odtajněný po těch 50 letech nebo po její smrti po nějakých letech, tak vlastně on odkrývá, že zatím stála CIA, že tam v podstatě šéf CIA Bush starší a viceprezident v tom měli úlohu. A dost tam ví i o tom, kdo vlastně zabil toho Oswalda, prostě toho údajného vraha. A je to určitě zajímavá knížka. A ještě, teď jsem to zapomněla, něco jsem k tomu chtěla, že, no, to hrozně. Tak teď se asi nespomenu, mě to přeskakuje, ale to bylo docela důležitý. Ještě, já ti to dám. Nevadí. Jak říkám, ono je to hodně a nejlepší obrázek si uděláte, pokud si vezmete nějakou knihu nebo podíváte na nějaké videodokumenty a budete mít hodně rychle jasno, takže jak to bylo? Jenom než to zapomenu, že blíž o tom právě mluvím v tom svém pořadu, kde vysvětluju, proč byl JFK jim nepohodlný z různých důvodů, jednak toho, že chtěl ten stříbrný dolar, potom, že chtěl odtajnit právě tyhle ty tajnostkářské spolky a asi ty tajné služby, pár týdnů na to byl už mrtvej, co to veřejně řekl jako národu, že to je proti tomu. A je velmi zajímavý, že on i teda byl proti válce s Ruskem, když šlo vlastně o Kubu, tak nepodepsal takzvaný Norwood plán operace Nordvus, kdy měly být falešný útok Kuby na Spojené státy, že měly sestřelit jejich letadlo se studentama, to mělo být po cestě vyměněný za jiný a měly být američani přestrojení za Kubánce, se měli vylodit na Floridě a napadnout jako Ameriku. Takže v podstatě velice podobný jako plán v těch 60. letech byl připraven, to, co se v podstatě jako to cvičení plus to, co se pak stalo 11. září, tak je v téhle souvislosti to taky velice zajímavý, ta operace Norwood, prezident Kennedy byl proti, čili on byl proti různým takovým plánům tenkrát a je vidět, že někdo, ten chief of staff, nebo prostě ten spolek vlastně ta military komplex a vláda a ty Bushovy byly za, prostě přáli si asi takovýhle věci dělat a Kennedy se postavil proti ním a byl odstraněn. Tak jo. Já na závěr jsem si vzpomněl ještě na jednu takovou myšlenku, kterou bych chtěl tady říct k tomu, co se zmínilo za těch 15 let. Já jsem si v létě roku 2001 představoval, že začnu cestovat po světě a že pojedu právě tím směrem na Blízký východ, na Izrael, Irán a tak dále. A pak to právě na ten podzim padlo, že se jaksi Izrael uzavřel hranice a začalo být mnohem obtížnější se vůbec do těch zemí toho Blízkého východu dostat. No a takže to, co se změnilo velmi zásadně, je celá bezpečnostní situace. Dneska už všechny ty romantické představy tehdejšího mládí, tak už je jasný, že dneska už to tak vůbec nejde. Že už nelze se jen tak rozjet po světě a prostě nebát se.
Samozřejmě to nějakým způsobem lze, ale je to, ta situace je mnohem, mnohem riskantnější. No a bohužel všechno to, co se stalo potom 11. září, což znamená ty invaze do těch zemí Blízkého východu, tak za to můžou. Když se podíváme na to, v jakém stavu je ten dnešní svět, tak těžko říct, jestli vůbec někdo dokáže odhadnout, kdy zase bude v tom našem světě bezpečno. Jestli to bude, nebude to za 5 let, nebude to za 10 let, kdo ví, jestli za 20. Spíš ne. Avšak to, co je dneska jasný, je, že ve světě nemůže být bezpečno, pokud u moci nad světem, že to zjednoduším, pokud jsou zločinci, pokud ve vládách sedí lidé, kteří nemají problém vyhlásit válku, ve které zahynou tisíce, statisíce lidí, tak do té doby prostě na světě bezpečno nebude. No a bude asi ještě hodně dlouho trvat, než si tady veřejnost, jak u nás, tak ve Spojených státech a různě jinde ve světě, než pochopí, že pravda a mír jsou asi ty nejdůležitější hodnoty. No a my jsme tady kvůli tomu, aby jsme mohli aspoň ovlivňovat trochu tu pravdu. Takže to je pro dnešek všechno. Děkuju všem, co sem přišli, i když té inzerce moc nebylo. Je vidět, že to, co je tady na těch našich plakátcích napsáno, každý rok zaujme spoustu lidí. A já si vždycky říkám, teď už to přece musí každý vědět. Každý už to musel prostě číst, tyhle ty informace, mnohokrát. A znova se najdou lidi, kteří ty detaily neznají. Tak my tady budeme ještě hodně dlouho kvůli tomu, abychom když tak dokázali nasměrovat všechny, kteří po nějakých odpovědích touží. Takže je to všechno pro dnešek. Děkuju za účast a uvidíme se tu zase za rok.